Já vám přeji boží pokoj, jsem rád za každýho z vás, že jste dnes tady a budu rád, když si společně přečteme Lukášovo evangelium od 12. kapitolu od 1. do 12. verše a já jsem dnešní kázání nazval Kvas farizeu. Takže ještě jednou, Lukáš 12. kapitola, 1. až 12. verš. Mezitím se schromáždily nespočetné zástupy, že se lidé div neušlapali. Ježíš začal mluvit nejprve ke svým učedníkům. Mějte se na pozoru před kvasem farizeů, to jest před pokrytectvím. Nic není zahaleného, co nebude jednou odhaleno, a nic není skrytého, co nebude jednou poznáno. Proto vše, co jste řekli ve tmě, bude slyšet na světle. Co jste šeptem mluvili v tajných ukrytech, bude se hlásat ze střech. Říkám to vám, svým přátelům, nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo, ale víc už vám udělat nemohou. Ukážu vám, koho se máte bát, bojte se toho, který má moc vás zabít a ještě uvrhnout do pekla. Ano, pravím vám, toho se bojte. Což neprodávají pět vrabců za dva haléře a přece ani jeden z nich není zapomenut před Bohem? Ano, i vlasy na vaší hlavě jsou spočteny. Nebojte se. Máte větší cenu než mnoho vrabců. Pravím vám, každý, kdo se ke mně přizná před lidmi, k tomu se i syn člověka přizná před božími anděli. Kdo mě však před lidmi zapře, bude zapřen před božími anděli. Každému, kdo řekne slovo proti synu člověka, bude odpuštěno, avšak tomu, kdo se rouhá proti Duchu Svatému, odpuštěno nebude. Když vás povedou do synagog a před úřady a soudy, nedělejte si starosti. Jak a čím se budete hájit a co řeknete? Vždyť Duch Svatý vás v té hodině naučí, co je třeba říci. Amen. To byla pasáž z Lukášova evangelia a hned v první kapitole se můžeme dočíst, že Lukáš toto své evangelium adresoval Teofilovi. A stejně tak mu adresoval i svoji druhou knihu a to, jak všichni víme, to jsou Skutky apoštolů. A Teofil nejspíše byl jeho blízký přítel, který se v průběhu života stal následovníkem Ježíše Krista. A dokonce ho Lukáš oslovoval znešený Teofile. Tím mohlo být na jednu stranu myšleno, že v Izraeli zastával nějaké vyšší postavení, ale spíše mu chtěl tímto oslovením Lukáš vyjádřit velikou úctu, kterou před ním měl. Jen tak pro zajímavost, České republice žijí v současné době Čtyři lidé se jménem Teofil. A jméno Teofil znamená přítel Boha. Je známo, že Lukáš, o kterém mnozí teologové tvrdí, že jeho povolání bylo lékař a že byl průvodcem apoštola Pavla na jeho cestách, jako jediný napsal své evangelium v chronologickém pořadí. A když se podíváme na začátek Lukášova evangelia do první kapitoly, Lukáš 1.3, tady se píše: Rozhodl jsem se také já, když jsem vše znovu důkladně prošel, že ti to v tom pravém sledu vypíši, vznešený Teofile. Je tady psáno v tom pravém sledu. To znamená, že události v Lukášově evangeliu jsou zaznamenány přesně tak, jak šly za sebou, jak následovali za sebou. Právě jsme četli 12. kapitolu a já bych se rád chtěl ještě vrátit do té předešlé, tedy do 11 tomu, co předcházelo těsně naší pasáži. Náš pán byl tady pozván na návštěvu k jednomu z farizeů a nejen na návštěvu, ale také na jídlo a i přesto, že byl hostem v cizím domě a tento farizej mu prokázal úctu tím, že ho pozval na jídlo a ve svém domě ho pohostil a posadil společně s ostatními farizeji k jednomu stolu, tak přesto všechno pán Ježíš začal vést těmto farizeům kritickou řeč. A dalo by se říct, že tam způsobil velké pohoršení. Začalo to tím, že se před jídlem neomyl, tak jak bylo tehdejším zvykem a poté si ještě to volil říct, že i když očišťují své mísy a číše zvenčí, tak jejich nitro zůstává plné hrabivosti a špatnosti a nedbají na spravedlnost a lásku a doporučil jim, aby rozdali chudým to, co v těch svých mísách mají. Dále je poučil o desátkách a mluvil o tom, že jsou jako obílené hroby a s oblibou se dávají na předních místech v synagogách a že svým výkladem komplikují ostatním židům pochopením Mojžíšova zákona. A to až do té míry, že jim sebrali klíček poznání. A k tomu všemu jim nakládají neúnosná břemena, kterých se oni sami ani prstem nedotknou. Ježíšova řeč zašla dokonce tak daleko, že jeden farizej už to nevydržel a obořil se na něj ze slovy. Víš, že když takhle mluvíš, že urážíš i nás, že tvoje řeč se nás dotýká? Místo toho, aby činili pokání a začali prosit Boha za odpuštění, tak v nich Ježíšova slova vyvolávaly hněv a nenávist. Ale co je důležité říct, on tak nemluvil proto, že by je chtěl nějakým způsobem urážet nebo je dokonce ponižovat, ale těmito slovy jim chtěl ukázat, jakým způsobem vlastně žijí, že i když káží Mojžíšův zákon a vyžadují od ostatních, aby ho striktně a důsledně dodržovali, tak sami jsou úplně mimo a jejich srdce jsou na míle vzdáleny od Boha. Náš pán se tady nezachoval jako pokrytec, No, tak když mě pozvali k sobě domů a taky na jídlo, tak se úplně nesluší, abych je tady kritizoval, tak to tady nějak přežiju, abych je neurazil a budu chvilku mlčet, aspoň se zadarmo najím, a potom můžu konečně domů. Ale náš pán využil tento strávený čas ve Farizeově domě k tomu, aby mluvil o tom, co bylo skutečně nutné. Řekl vše co bylo podstatné a tím způsobem, kterým to mělo zaznít. I když byl v pozici hosta v cizím obydlí, svojí řečí jim nastavil zrcadlo, které pravdivě odráželo jejich skutečný stav, Zrcadlo, ve kterém mohli spatřit svoji duchovní realitu, tedy v jak hrozném se nacházejí před Bohem stavu. I když Ježíšova řeč byla naprosto pravdivá, tak se jim nezamlouvala, a zákonníci a farizové na něj stále dotírali a snažili se ho nachytat na slovech, tak jak se to píše na konci 11. kapitoly Lukášova Evangelia, respektive v posledních dvou verších. Můžeme si to přečíst. Lukáš 11, 53-54 když odtud vyšel, začali na něj zákonníci a farizové zlé dotírat a na mnohé se vyptávat, činit se mu nástrahy aby je mohli chytit za slovo. I přes tuto skutečnost se kolem Ježíše schromáždilo obrovské množství lidí. Dokonce se tady píše, že tento dav byl tak obrovský, že se téměř navzájem ušlapali. Náš pán totiž dokázal zaujmout nejen tím, co říkal, tedy svým mocným slovem, které pocházelo od jeho nebeského otce, ale také tím, jak velké činil skutky, znamení a zázraky. A teď už jsme se konečně dostali až k naší úvodní pasáži, tedy do té 12. kapitoly Lukášova Evangelia a v českém ekumenickém překladu je tato pasáž rozdělena do dvou částí. Varování před kvasem farizeů, to jsou první tři verše a od čtvrtého do 12. verše můžeme naší pasáž najít pod názvem Pozbuzení ke statečnému vyznání. Úvodu jsme mohli číst, že náš pán nejprve mluvil ke svým učedníkům a rovnou je varoval před problémem, který nazval kvas farizeů, a to je pokryteství. Znamená to, že se kladé důraz pouze na viditelnou stránku lidských činů a pozapomíná se na duchovní život a vnitřní proměnu. Pokrytci jsou lidé, kterým záleží více na tom, co si o nich myslí druzí, než na tom, jak je vidí Bůh, i když neustále mluví o tom, jak moc a čemu věří, tak jejich život tomu ve skutečnosti neodpovídá. Je to život v permanentní přetvářce. Život pod maskou, pod kterou lidé skrývají své skutečné a své pokřivené charaktery. A právě tyto záležitosti náš pán zde přirovnává ke kvasu. Na začátku to může pocházet pouze od jednoho člověka, ale časem se to dokáže rozšířit i mezi ostatní. Hřích jednoho dokáže nakynout do obřích rozměrů a po určité době dokáže prokvasit i celý zástup. A já ještě jednou přečtu druhý a třetí verš z naší úvodní pasáže. Nic není zahaleného, co nebude jednou odhaleno. Nic není skrytého, co nebude jednou poznáno. Proto vše, co jste řekli ve tmě, bude slyšet na světle. Co jste šeptem mluvili v tajných ukrytech, bude se hlásat ze střech. Každý člověk si potřebuje uvědomovat důsledky svého chování k ostatním, to za prvé, ale hlavně si potřebuje uvědomovat důsledky svého jednání před Bohem. Je nutné nezapomínat na to, jaký dopad mohou mít všechny naše nevyznané hříchy a přestoupení na naší věčnost. Před Bohem nelze nic schovat. Vše, co člověk skrývá, bude odhaleno. Vše, co tají, bude poznáno. Každé skryté přestoupení a nevyznaný hřích jednoho dne může být na světlo a bude to mít také fatální dopad na náš posmrtný život. Bůh vidí vše, Bůh vidí naše trápení, jak jsme dneska zpívali, ale vidí i ty pozitivní stránky. Nic před ním nelze ukrýt. Všechny ty nejtajnější věci, které má člověk v sobě a myslí si, že o nich nikdo neví, dokonce i to, co ukrýváme v těch nejtemnějších hlubinách, ať už je to srdce plné zla, oči plné chtíče, každá naše zvrácená myšlenka, to všechno náš pán vidí, ale je nezbytné to neustále dokola vyznávat. Stále prosit za odpuštění, a veškeré tyto temné věci odmítat, protože nikdo jiný než Bůh nás z toho nedokáže vyvést. Člověk se často bojí o těchto věcech jenom přemýšlet na to, že je vyznávat před Bohem, stydí se před ním a říká si, přece v takovém stavu nemůžu přicházet do Boží přítomnosti, ale náš pán už dávno ví, jaké máme v sobě myšlenky, on už dávno ví, jaké máme představy, on zná naše nejtemnější touhy. On dobře ví, že každý člověk má tyto věci v sobě a to vyplývá už z naší říšné podstaty, ale zároveň jako jediný nás těchto věcí může vysvobodit. A když my to nevyznáváme, tak nás toho nevysvobodí. Stačí to pouze a jen vyznat a litovat. A teprve poté může formovat náš charakter a dokáže nás proměňovat k obrazu svému. Tedy, jak už jsem říkal, pokud o to sami stojíme, pokud budeme chtít. A delší verš z naší pasáže, to je Lukáš 12.5. Ukážu vám, koho se máte bát. Bojte se toho, který má moc vás zabít a ještě uvrhnout do pekla. Ano, pravím vám, toho se bojte. Toto je velmi rozporuplný verš. Jedni tvrdí, že se máme bát ďábla, protože proč bychom měli mít strach z Boha, vždyť Bůh je láska, vždyť Bůh je plný milosti. A druzí zase tvrdí, že se máme bát Boha, protože on je přeci tak tvrdý, on je přeci tak zlý. A já jsem byl dokonce osobně svědkem toho, jak se dva sourozenci dohadovali, z koho vlastně mají mít strach. Jeden se bál Boha a druhý se bál zase ďábla. Ale já bych tu otázku položil trochu jinak. Má Bůh moc zabít a když ano, může nás k tomu ještě uvrhnout do Hořícího jezera víme, že každý lidský život je v Božích rukou a že z Jeho milosti jsme se narodili. On je ten, od koho náš duch vyšel na tento svět. On nás také stvořil a stvořil i naše tělo. A jestliže má tedy moc dát člověku život, pak má určitě i moc člověku život sebrat. On rozhodl o našem narození a také rozhoduje o naší smrti. A jak je to tedy s tím, kdo nás může uvrhnout do pekla? Napadá mě otázka. Může o tom rozhodovat ďábel? Může nás soudit? Když ano, tak jaký pak bude jeho soud? Bude spravedlivý? Už jste chvilku přemýšlet. Asi ne, když Bible píše, že ďábel je lhás a vrah od počátku. Ďábel není ten, kdo tě bude soudit. Jedině Bůh má tu moc rozhodnout, co s námi bude po smrti. A to na základě naší osobní víry. Na základě toho, jestli jsme přijmuli jeho syna, anebo ne, jeho soud je vždy spravedlivý, pokud známe Ježíše Krista a jsme bohabojní, ale tím způsobem, že máme před Bohem respekt, tak ďábel nemá tu moc zabít a uvrhnout nás do geheny, tedy do hořícího jezera. My se Boha bát nemusíme v tom smyslu, že když něco neuděláme nebo když něco uděláme špatně, tak on nás hned potrestá, třeba do nás uhodí blesk nebo něco podobného. Bůh není ten, kdo umyslně pouští hrůzu, je milující, laskavý, pečující, ochraňující a starostlivý. Záleží mu na nás, ale přesto všechno před ním potřebujeme mít úctu a bázeň. Máme se bát Boha ve smyslu, že nás může uvrhnout do Geheny, tedy do pekla. Ale zároveň naše víra nesmí být podmíněna pouze strachem. Bůh je náš milující otec, on chce pro nás to nejlepší. A pokud jsme svévolníci, tak to není dobrý. Přečteme si žalm 36, 2 a 5 verš, tak zní vzpupný výrok svévolníka: Nemám srdci místo pro strach z Boha, a do očí mu to říká: Lichotí si ve svých očích, a tak bude shledám vinným. Hodným nenávisti, slova jeho úst jsou ničemná a lstivá. Přestal jednat rozumně a dobře vymýšlí si na svém lůžku ničemnosti, postavil se na nedobrou cestu, neštítí se zlého. Často se Boha bojíme, protože nám ho tak svět představil. Já už jsem tady několikrát mluvil o tom, že jsem z jedné menší vesnice, kde převážná většina obyvatel byli katolíci, například i mý prarodiče, a oni mi předali svoji vlastní představu o Bohu, svoji vlastní vizi. A ta zněla, Bůh tě potrestá, půjdeš do pekla, to máš za to, jak se chováš, tak se Bůh bude chovat k tobě. A to byla jejich představa o Bohu, kterou jim kdysi dávno někdo předal. A oni ji zase předávali dál, aniž by to sami nějakým způsobem zkoumali, ale jako učedníci Ježíše Krista ukazujeme lidem pohled na Boha. Nejen tím, co říkáme, ale také tím, jak se chováme jaký jim dáváme příklad, a je naším úkolem ukazovat správný pohled na našeho pána a předávat jim pravdivý boží obraz. My jsme zodpovědní za pravdivou interpretaci písma. Bůh se dívá, jakým způsobem vykládáme lidem boží pravdu. Jestli nám jde o boží slávu, anebo v některých případech spíše o tu naší, a jestliže nás pán posílá za někým konkrétním, tak je potřeba mluvit, i když je to někdy velmi těžké, tak je potřeba mluvit přesně to, co máme mluvit. I když jsme například u někoho doma a pozve nás na večeři stejně tak, jako pozval našeho pána k sobě domů ten farizej, tak jak jsme to četli na začátku, tak i přesto je naším úkolem mluvit přesně to, co nám Duch Svatý tu danou chvíli dává na srdce. A může se stát, že tu pravdu, kterou zvěstujeme, budou ostatní brát jako útok na jejich osobu a budou se zlobit a rozčilovat. Já už jsem to sám několikrát zažil a my se u toho budeme cítit špatně, ale je nutné mít na paměti, že boží slovo, které pravdivě vychází z našich úst a je proneseno v tu pravou chvíli, může otevřít lidem oči a přivést je až ke zdroji života, kterým je Ježíš Kristus. Každý den, kdy jsme mohli mluvit a nemluvili a mlčeli jsme o Boží milosti, tak každý tento den jsme promarnili. Lukáš, 12. kapitola, 6. a 7. verš, to jsou delší dva verše z naší pasáže, což neprodávají pět vrabců za dva haléře, a přece ani jeden z nich není zapomenut před Bohem. Ano, i vlasy na naší hlavě jsou spočteny. Nebojte se. Máte větší cenu než mnoho vrabců. Pro nás mají vrabci jenom malou hodnotu, jen velmi malou cenu, a dalo by se říct, že z našeho pohledu je vrabec úplně bezvýznamné zvíře. Ale Bůh přece ani na jednoho nezapomene. O každého takového vrabce s láskou dokáže pečovat, protože každého z nich sám stvořil, a nemusí to být jen vrabci, ale jakýkoliv malý nebo velký živočich. Matouš 6.26 píše Pohleďte na nebeské ptactvo, nese je nežné, nesklízí dostodol a přece je váš nebeský otec živý, což vy nejste o mnoho cenější. A jestliže takovou cenu mají pro našeho pána vrabci nebo ptactvo nebeské, jak tady píše Matouš, tak si ani nedokážeme představit, jak velkou cenu pro něj musíme mít my. Každý člověk v tomto světě má pro Boha nevýčislitelnou hodnotu, dokonce tak obrovskou, že za nás obětoval svého jednorozeného syna, aby jsme mohli získat věčný život a být tak vysvobozeni z hříchu. Nejen, že před Bohem nedokážeme nic ukrýt, nic před ním není zahalené a všechno bude jednou poznáno, to, co bylo mluveno ve tmě nebo někde v tajném ukrytu, bude jednou hlásáno na světle a dokonce i ze střech. Jak jsme se tady mohli dočíst, tak i vlasy, které máme v současné době na hlavě, jsou nám spočítány. Bůh o nás ví skutečně vše, dokonce by se nad sázkou dalo říct, že si o nás vede jakési statistiky. Nejenže zná aktuální počet vlasů na našich hlavách, ale on také ví o každém našem slově, které jsme kdy za celý náš život vyslovili. Přečteme si Matouše 12. kapitolu 36-37. Pravím vám, že z každého planého slova, jež lidé promluví, budou skládat účty v den soudu, neboť podle svých slov budeš ospravedlněn a podle svých slov odsouzen. A také má přehled o všech našich skutcích. Má zaznamenané všechny naše činy, ty dobré i ty špatné. Zjevení Janovo, 20. kapitola, 12. verš. Viděl jsem mrtvé, mocné i prosté, jak stojí před trůnem a byly otevřeny knihy. Ještě jedna kniha byla otevřena, kniha života. A mrtví byli souzeni podle svých činů, zapsaný v těch knihách. Právě z těchto důvodů bychom měli mít před Bohem respekt. Protože, jak už jsem tady několikrát říkal, on o nás ví skutečně vše, i to, co my sami nevíme. Mnozí lidé v tomto světě žijí v permanentním strachu, že jsou o nich shromažďovány mnohé údaje, že se jejich osobní informace mohou dostat k někomu, kdo jim nějakým způsobem může uškodit nebo je před nikým kompromitovat. A obzvláště v současné době je o každém z nás známo daleko víc údajů, než bychom sami chtěli. A teď nemyslím jenom to, že občas uniknou na internet naše citlivá data ze sociálních sítí, které jsme tam sami předtím v neopatrnosti zadali, ale například to, že všude na ulicích jsou kamery, které mohou zaznamenávat veškerá místa, kde se pohybujeme a dokonce jsou na takové úrovni, že dokáží člověka identifikovat jenom podle jeho charakteristického pohybu, například podle chůze nebo podle držení těla, takže nepouže ani to, když má na obličeji nějakou masku. A v některých zemích tyto kamery dokonce schromažďují údaje o tom, na co se konkrétní člověk dívá, do jaké hledí výlohy a jak dlouho, nebo na koho se dívá, na co se zaměřuje, a podle toho dokáží sestavit jeho profil. A už vůbec nemluvím o špehovacích aplikacích, které může mít člověk v tabletu, v mobilu nebo i v chytrých hodinkách a vůbec o tom nemusí vědět. Podle jednoho nedávného průzkumu výskyt aplikací, které obsahují Stalkerware v České republice, Zrostl za poslední tři roky až o 600 A právě takové stalkerwary se dokáží maskovat za běžné aplikace. Dokáží sledovat přední i zadní kameru mobilního telefonu, i když máme zasnutý displej, aniž by to vůbec mohli poznat. Sledují, na co se díváme, co kupujeme nebo prodáváme. Naší aktuální polohu dokáží rozpoznat, s kým a co si píšeme, a dokáží kompletně nahrávat naše telefonické hovory. A dokonce i když máme vypnutý telefon, tak nás dokáží odposlouchávat. Zkrátka mají neomezený přístup k našim osobním údajům i k našemu soukromému životu. O každém člověku jsou schromažďovány tisíce a tisíce údajů, ale člověk sám a několikrát neví, kdo vlastně je, neví, kam patří, neví, proč se narodil, jak má naložit se svým životem, jaký to má všechno smysl. A proto každý člověk potřebuje poznat Ježíše Krista. Potřebuje poznat, že v životě jde i o duchovní záležitosti, tedy nejen o ty tělesné a materiální, ale potřebuje poznat svoji skutečnou identitu, tedy to, že je duchovní bytost, která potřebuje poznat Boha a mít s ním společenství. Proto je naším úkolem stále hlásat evangelium, stále zvěstovat záchranu skrze Božího Syna. Přečteme si další verš, Lukáš 12. kapitola 10. verš. Každému, kdo řekne slovo proti Synu člověka, bude odpuštěno. Avšak tomu, kdo se rouhá proti Duchu Svatému, odpuštěno nebude. Na první pohled nás může napadnout, jo, tak Boha Ježíše urážet můžu, ale když se jedná o Ducha Svatého, tak raději pomlčím. Já jsem to taky vždycky takhle na začátku chápal, ale myslím, že tak jednoduché to nebude a já bych se na tento verš teď rád podíval trochu jinak, tedy z jiného úhlu, je tady psáno, každému, kdo řekne slovo proti synu člověka, bude odpuštěno. Každý nevěřící člověk, ale bohužel i někteří věřící, jednou, dvakrát, třikrát nebo i vícekrát, mohou říct něco, co jde proti Ježíši Kristu, ať už neumyslně v nějakém afektu, nebo i prostě úmyslně, mohou vyslovit něco, co je namířeno proti božímu synu, ale pokud to dokáží včas před Bohem vyznat a činit z toho pokání, tak i kdyby takovou věc řekli třeba stokrát nebo tisíckrát, Bůh jim to může odpustit, může jim být odpuštěno. A jak se tady píše dál, ale tomu, kdo se rouhá proti duchu svatému, odpuštěno nebude. Ale co vlastně znamená rouhat se? Já jsem hledal význam tohoto slova a v jedné encyklopedii jsem našel tuto definici. Rouhat se znamená Vést řeči proti něčemu nebo někomu, kdo má nějaké vyšší postavení, ať už je to člověk nebo třeba právě Bůh. A také to znamená napadat, urážet, tupit, zostuzovat nebo spochybňovat jeho činy, hodnoty a postavení a činit ho předmětem posměchu. V případě Boha to také znamená popírat jeho existenci. Lze se tedy rouhat proti Bohu, ale i proti někomu, kdo disponuje vyšší šarží. Nebo postavením, takže to může být někdo nadřízený nebo i nějaký politik. A jestli je to skutečně tak, tak já tady musím především vyznat, že se občas rouhám proti našemu bývalému premiérovi. Ale je tady ještě jedna podstatná věc. U slova rouhace je uvedeno, že je to nedokonavé sloveso. A jak si všichni dobře pamatujeme ze základní školy, nedokonavé sloveso vyjadřuje ukončený nebo probíhající děj tedy zároveň minulý, přítomný i budoucí čas, respektive setrvalý čas. Takže když se tady píše, že se někdo rouhá proti duchu svatému, znamená to dlouhodobý a setrvalý vztah, kdo stále setrvává ve spouře proti Bohu a nedá si říct a stále žije v tomto postoji, tomu v žádném případě nemůže být odpuštěno. Trvalé odmítání Ježíše Krista je jediný neodpustitelný hřích. To je rouhání proti duchu svatému a nikdo takový nemůže vstoupit do nebe. Rouhání proti duchu svatému je plně vědomý odpor proti Bohu, je to naprosté popírání boží moci, tedy i ducha svatého, ale i zesměšňování toho, co pro nás udělal Ježíš na kříži a ignorace toho, když jsme z těchto skutků, nebo když je někdo z těchto skutků, Usvědčen. A poslední dva verše, Lukáš 12. kapitola, 8. až 12. verš, Tady je psáno, když vás povedou do synagog, před úřady a soudy, nedělejte si starosti, jak a čím se budete hájit, co řeknete. Vždyť duch svatý vás v té hodině naučí, co je třeba říci. Jestliže svědčíme o Ježíši Kristu, tak se nemusíme hájit nějakými lidskými zákony, nepotřebujeme se připravovat a učit se hromady vědeckých poznatků na spaměť, Stačí, když budeme používat to, co nám dává Duch Svatý. A co známe z Bible a z osobního života s Bohem. Stačí se hájit pouze tím, co nám náš Pán dotvrzuje. Krze své slovo, krze Ducha Svatého. A Duch Svatý nám dokáže předat tu nejvhodnější inspiraci pro naší obhajobu. Pokud se někdy ocitneme v podobných situacích, jaké jsou výpovědi před soudem, nebo různé podobné neočekávatelné situace, potřebujeme prosit o pomoc jedině Ducha Svatého. On nám dokáže dát ty správná slova v ten pravý čas. Slova, která mohou změnit každou bezvýchodnou situaci, ve které se právě nacházíme. Duch Svatý nám pomůže, když to nejvíce budeme potřebovat. To je jeho slib. A naším úkolem je pouze mu naslouchat a mluvit a dělat to, co on sám chce. Budeme se modlit na závěr a já bych se rád modlil, abychom se nenechávali prokvasit tímto světem, aby náš pán oddělil z našich životů všechny ty dňávnovy zhoubné věci, všechen ten strach z toho, jak nás vidí tento svět, ale aby jsme se soustředili na to, jak nás vidí Bůh a aby zůstalo jenom pouze to, co ho dokáže oslavit. Haleluja, pane Ježíši, já ti děkuju za tento čas, pane, a za to, že jsme tě mohli poznat, za to, že ty jsi se nám dal poznat, a modlím se za každého z nás, aby jsme se nenechávali proklasit tímto světem, ale hledali pouze jenom tvoji vůli, pane Ježíši, tvoji milost, tvoji lásku, pane. A i když v sobě máme hříchy a stydíme se k tobě přicházet, i když nedokážeme to kolikrát o tom ani přemýšlet, tak se modlím, aby jsme v sobě získali tu sílu, pane, a vyznali ti to. Vyznali ti to, pane, a ty to můžeš změnit, ty to můžeš uzdravit, pane. Tak já tě prosím, pane, aby si z našich životů oddělil všechny ty zhoubné ďáblové věci, pane. A zůstalo skutečně jenom to, co tě může oslavit. Haleluja, pane, tak já každému z nás žehnám, pane. Aby skutečně jsme se dívali jen na tebe, ne na tento svět, ne na náš strach, ne na hříchy, pane. Ale aby jsme ti dokázali vyznat to, co nás trápí, protože vím, že ty znáš opravdu vše. Znáš naše trápení, pane. A ty nám chceš pomáhat. Tak já ti děkuju a žehnám každému z nás, pane. Děkuji ti a modlím se ve tvém svatém jménu Ježíš. Amen.